Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u mýho dalšího videa. Momentálně teď se nacházím v porodnici. Stáňa šla teď na přístroje, na monitor, který vlastně měří kolik nebo jak často má kontrakce a jak velký takový graf s takovou tuškou, který dělá. A Stáňa už měla 3 prášky na podporu toho, aby měla kontrakce, to jsou takový jakoby svalový pohyby, aby to miminko, který má v bříšku, šlo níž a níž a vyšlo ven z těla. Tak. A bolí to, hodně to bolí. Ano, bolí to prostě, no co na to říct, nevím jak jí pomoct, ta pomoc moc nejde. Je potřeba to miminko prostě porodit a asi každou mámu to bolelo samozřejmě, no. Takže budeme rodit klasickou cestou, to znamená, teda aspoň doufám, Stáňa se rozhodla rodit klasicky a ne císařským řezem, což doufám, že vyjde. A teď jsem vlastně, to jsou poslední hodiny, kdy jsem bez závazku se Stáňou, to znamená, že nemáme žádný děti. A je to docela takový jako zajímavý pocit, okamžik, kdy člověkovi začnou docházet jako takový věci, jako že se ten člověk už, nebo takhle to vystřihnu, docházet věci, jakože už ten člověk bude mít závazek, nějak jako o někoho se bude muset starat v uvozovkách celý jeho život. A je to hustý, no, že člověkovi to dochází až teď, stále už je 9 měsíců, přes 9 měsíců těhotná a je to takový jako haha, mimino, mimino sem, mimino tam, pohoda prostě. No ale když už je to takhle blízko k tomu porodu, tak najednou cvak. Aha, ty kráso, to bude změna. A já se na to strašně moc těším. Není to tak, že bych si stěžoval na to, že budu táta. Já s dětma pracuju strašně rád. Já rád lidi učím nové věci, proto jsem začal na YouTube točit tutoriály, proto pořádám ty kurzy různý pro děti, tábory a tak, protože mám rád vysvětlování a miluju práci s tím, když člověk pak jako pochopí to, co jsem se ho snažil naučit. A já pak mám takovou jako radost z toho, že ten človíček to pochopil a naučil se to, protože to chtěl umět a umí to. Takže si myslím, že jakoby nebude problém v tom milovat to dítě a vychovávat ho a dávat do něho vlastně úplně veškerou energii, kterou budu mít, protože je to takový náš odkaz. Je to takový jako, že vlastně předáváte veškerou svoji životní filozofii a životní kréda a všechny věci, co jste se naučili dál, aby to žilo dál skrz vaše potomky. Je to trošku filozofický, možná teď pro některý by se dalo, jako možná se vám zdá, ale pravda je taková, že to jsou takové pocity, které mi teď běhaly v hlavě a tak jsem se rozhodl zapnout tuhle kameru a natočit to takhle těsně před tím, protože ani nevím, kdy mi sem teď ta Stáňa jakoby vejde a řekne mi, hele, ještě budeme čekat x hodin, ještě budeme čekat, než se to víc otevře, ta cestička ven pro to děťátko a tak. No a jsem takový jako hodně nervózní, co nebudu kecat, hodně nervózní. Takhle nervózní jsem nebyl už dlouho. Nevím, k čemu bych to přirovnal. A není to jenom nervozita, ale je to úplně tělo rozhozený, kdy nemůžete prostě být v klidu. A míchají se ve vás různý pocity před tím porodem. A Stáňa mě chce fyzicky mít přítomnýho u porodu. Takže to je další věc, který se dost obávám, bojím a nevím, co od toho očekávat. Nikdy jsem nebyl přítomen porodu někoho, koho tak moc miluji, jako je Stáňa. Prostě Stáňa je ten nejúžasnější človíček na světě. A budu ji podporovat do konce mých dní, prostě non-stop, prostě maximum do ní budu investovat můj čas, moji energii a budu ji zabezpečovat a tak. A pečovat o ní, to je prostě zlatý človíček Stáňa. Prostě nic hezčího, nic pro mě lepšího než Stáňa není. A narodí se nám miminko. Tak moc se na to těším. To nejde ani popsat, to je prostě nový život. To jsme stvořili my dva a dali jsme do toho maximum lásky a najednou
se to stane skutečností, ono už to teda v bříšku skutečný je, ale začne to brečet, začne to na vás koukat, bude se to učit mimiku, bude to dělat různý ksichtiky, bude to prdět, bude to kakat, bude to... Ty krása, wow, wow, to bude hustý. Ah. Nevím, co dřív s tím děťátkem mám zažít, jestli to, nebo to, kam ho všude vzít, ukázat mu svět, ukázat mu prostě naučit mu spoustu nových věcí. Tyjo, prostě novej, neposkvrněnej, ničím nenakaženej v uvozovkách, žádným prostě, žádnou vědomostí, žádnýma špatnýma negativníma myšlenkama. Prostě úplně nová bytost. Nová A4, prostě novej obrovský dlouhej tlustej sešit, který není nijak popsaný. To je hustý. A teďkonc najednou vzniká život, vzniká zkušenosti, vznikají prostě takové ty věci, kdy se učíte, že byste neměli šát do ohně, že to pálí. A pořád to dítě musíte pak hlídat, že jo, co se děje, kam leze, najednou se někam někde objeví a jak se tam dostal a úplně. Hele, tohle ze mě mluví jenom zkušenosti mých známých a zkušenosti lidí, kteří mají děti a vyprávěš. A mý zkušenosti s mým dítětem ještě nemám, ale jen říkám, co všechno mě určitě čeká. A je to hustý, je to hustý, wow. Ale teď nás čeká to nejhorší pro Stáňu a to je porod. Nevím, jestli bude horší samotný porod, anebo ty kontrakce, co jsme teď zažili, protože my jsme dvě noci, Stáňa dvě noci nespala, teď je úplně unavená před porodem, protože pořád se jí stahovala děloha a strašně moc to bolí. Popisovala to jako když vám se rozpínají svaly nebo stahujou, rozpínají, stahujou a hoří to brutálně. Prostě říkala, že to jako hoří a já úplně, jakože to je šílený. A úplně tam celou noc, teď tu druhou noc, pořád prostě jako naříkala, nevím jak to popsat, prostě a tak a je to úplně. Jako ty ženský jsou fakt hustý, co musí jako sníst, aby porodili novýho človíčka. To je masakr. Stáně mi píše, hledej pokoj, monitor, přijď za mnou, jsem tu sama. Takže ji nechali na monitoru. Ty krásu, jdu hledat pokoj, monitor, tu za Stáňou a jdu to natočit pro vás, no. Ty krásu. Takovýhle video jako úplně emoční jsem ještě nikdy netočil. To úplně, já jsem úplně rozložený, já vám řeknu pravdu, já jsem úplně úplně vyfůslej, úplně takhle rozbouraný, jako když máte barák z lega a pak do něj šlápnete, on se úplně rozloží. Jsem úplně, pocity moje, všechno je prostě zničený. Jdem za Stáňou.